dneska to živý z Minecraftu. Dneska si lidi společně zahrajeme jednu takovou zajímavou minihru, která se jmenuje City Stompers. Tato mapa, tato minihra je v podstatě o tom, že v podstatě jde na zemi. Momentálně přiletějí mimozemštění a začnou tady úplně totálně všechno ničit. A my máme takový úkol, že momentálně ty mimozemštění musíme zničit, musíme zabít. Budou tady tři bossové, velký, docela dost velký budou. A jako osobně jsem dost zvědavý, jak to totálně dopadne, jak to jako dopadne, jako, jak se s nima jako poperem. Jsem na to hodně zvědavý, i jak tahle ta mapa bude dlouhá, protože... OK. Jo, jde ta mapa. With your evil alien overlord host, Morgzob! Beauty human, become big! OK, dobře. Máme tady nějaký menší rozhovůrek s nějakým mimozemšťanem, že prý chce prostě všechno zničit na zemi. A nicméně tady bychom teda měli mít teda ty bossy. Jak si můžete všimnout, je to nějaký Tyrannosaurus holka, nějaký šílený tornádo a nějaký robotický kuře? To bude zajímavý. No nicméně, smash these 4 points, ok. Mám, počkej, možná i já sám budu možná ničit jakoby i zemi. Ok, tak to bude hodně zajímavý. No, nicméně, máme tady teda takovýhle baráčky všude možně a ty evidentně budeme asi muset teda ničit. Destroy these for special boosts. Jasně, takže chápu to dobře, my budeme jakoby ještě i sami taky jako ničit ty budovy, ale musíme samozřejmě tyhle ty tři bossy zničit. To je naším úkolem. Takže tyhle ty musíme zničit, aby jsme získali pointy, tohoto musíme zničit, aby jsme získali nějaký boosty a pak tady máme potom jako extra stuff, jako třeba například jako alieny, To se vlastně neměl ničit, no, nevadí. Stane se, že jo? Pod náma už je to město, ty kráso. Takže já jsem na to strašně moc zvědavej. UFO enemies on, boss enemies random, map selection random, roundland, auto. Necháme to takhle tak, jak to je nastavený. Tam už máme nějakého mimozemštěna obřího. No, lidi, já myslím, že se do toho můžeme totálně teďko vrhnout. Doufám, že se vám bude videjko líbit, pokud ho dáte like. A když tady bude třeba 800 lajků a třeba... natočíme třeba z toho ještě něco jiného, protože přece jenom je možný, že z téhleté mapy neuděláme dneska úplně všechno. Takže jdeme se do toho vrhnout, dáme start game. Time to stomp! Podle mě ten Blarzork je tamhle ten. Enemies has fun too, ok. 5 minut do konce mapy, nebo do konce kola jakoby. Mám tady, jakož ty házecí auta. OK, no tak to je hodně zajímavý, počkej, takže my můžeme momentálně teďko házet s autama, jo, počkej, tady máme třeba dokonce i lidi, jo, což je docela hustý. My momentálně můžeme teda házet s autama proti ním, jo, tak počkej, tak jdeme teda házet s autama? Pojďme házet s autama. Tamhle po mimozemšťanech, ty krásy jdou, ale taky po mně, ty krásy, oho, mimozemšťany jsem dostal, nebo jedný mimozemšťany jsem dostal, nice. Ve vodě můžu být taky, takže mě nemůžou zapálit, tak pojďte, ničíme mimozemšťany lidi, pojď. Parádička, no ale nezničil jsem mu celý. Ale co jsem dostal z mimozemštěna, ty krásy, dokonce dostávám tady XP, což je parádička. Hele, další auto můžeme hodit. Ty krásy, ale jsem se teďko netrefil. Throwable Alien Core Power, takže, ok, to můžeme taky hodit, tak počkej. 4 minuty už si jenom, počkej, tak to jáčko nevím, jestli mi teda... Já mám teda opravdu fakt jako ničit všechno? Aha, já jsem umřel. To se moc nepodařilo, takže no, osmě teda nevím, jak mám teda dáťku takhle jako všechno dělat, ale doufám, že na to nějak plus minus teda jako přijdem. Podle mě možná musím mít víc jako pointů, než mimozemšťaní, chápu to dobře. Jestli to chápu teďko dobře, tak jako bych to byl rád, kdybych to chápal teďko dobře. Teďka se někdo mi dostává tady teďko. To není vůbec dobrý. Počkej, to musíme ty mimozemštěny zničit, boha. Nebo aspoň zničím tady ten barák, ty krásek, to jsem to zničil, to je fakt parádička. Nevím za jak dlouho se ale objeví ten boss, to by mě celkem reálně jako zajímal, ty kráso. Doufám, že se vůbec objeví. Oh, máme strenčku, dostali jsme strenčku lidi. Můžeme ničit všechno daleko lépe, hej. Nice, já ho dal na jeden hit, ty kráso.
Počkej, tak to asi tam proto jdu, hej. Dej mi ty XP, 51 XP máme. Alien Core jsem tady hodil, ty kráso. Pěkně jsem to tady zničil, dobře to tady ječko dáváme, ty kráso. Dělej, pojď, už nemám strenčku, to je docela škoda, jo. OK, další XPčky. Možná fakt, že ty XP jsou jakoby takový hodnocení, jakoby právě. Jako, jak se mi daří a takhle. Je to fakt možný, ale nevím. Já chci dostat toho mimozemšťana. Pojď sem. No tak, dosaď ho. Já se prostě k němu nedostanu, hej. Potřebuji auto. Já mu vždycky změním prostě pozici, kam on tady letí, to je úplně na prd. Pojď, zniš tady tohle, to ještě 2 minuty, lidi, ještě 2 minuty. Dobrý, zničeno, další XPčky si hezky vezmem. A nebo je možné, že třeba po těch 2 minutách, nebo po 5 minutách teoreticky, se teprve ten boss objeví. Je to možný, ale reálně jako nevím, jo, jako uvidíme. Uvidíme, lidi, uvidíme, hele, schválně, tady další baráček, takže můžeme krásně zničit. Ano, já se jdu kouknout ještě momentálně teďko sem, schválně, co se stane, když zničím tuhle ten trajekt? Stane se něco? By mě reálně zajímalo, jestli se něco stane. Yes, počkej, co z toho vypadlo? Co bylo shipping kont... Jo, jasně, to je nějaký kontejner, který vůbec celkově můžeme hodit. Pokud to chápu dobře, ne. Tak to k ničemu. Pojď sem, mimozemšťané. Ještě jeden. Kous... vypadá to, že za chviličku teda asi přijde ten... Tady je! To je ona! To je ona! No, ta ženská, to je ten hlavní mimozemšťan, jakoby v podstatě. No tak jdem jí zničit, nebo aspoň teda jako o něco se pokusím, jo? Já si tady seberu ty auta, aby se neřeklo, a budeme to teda po ní házet. To je taky asi nejjednodušší, co jako v podstatě můžete udělat, jako by takhle můžete akorát takhle házet, že jo. Dobrý, tohoto ještě jaký můžeme zničit. Jo, XP jsem z toho nedostal, protože mi to sebrali mimozemštění do hajzlu. To vůbec není dobrý, vade furt po mně. Podpál. Nějaká tyranosaurice, ty kráso. 15 sekund, bude konec. To vůbec není dobrý. Ještě tohoto. Ještě to zničíme, dělej, dobrý, nice. XP, šup. Já jenom doufám, že tady ta hudba v pozadí nebude copyrightovaná, protože by to bylo pěkně na prdej. King complete, ok, City Stompers by Imagiverse, ok. Ranked score, takže ukaž, jaký jsem měl score. Let's see who is winner. No, tak schválně. Oni mi teďko berou ty XP, co jsem jakoby já teda nastřádal. A jsem teda celkem zvědavý, ty kráso, kdo teda vyhrál, jestli jsem vyhrál já nebo mimozemštění. Ale myslím si, že spíš asi mimozemštění, protože to tam úplně ničili jak magoři, hej. Ty to tam ničili úplně jak šílený. Ježišma, jak to bylo dlouho trvat, než by ty XP vezmou, to je úplně na prd lidi. Bože. Hrozná zdržovačka, ale OK, už to bude, hele. Už to bude, 3, 2, 1. A? Tak jsem já? Ne, já chápu, v čem ještě mu tady tohoto ten, jako jestli, kdo je winner, v čem to jakoby... Jak to je dělaný. V podstatě tato minihra je i zároveň pro více lidí, co tak vím. A v podstatě vy vlastně můžete ještě jako se svýma kámošima to zkoušet, jakoby kdo bude mít větší skore, kdo zničí víc prostě, že jo. Já tady koukám Beach Town, ten jsme měli. Forest Town jsme neměli, já bych šel ještě do Forest Townu, lidi. Půjdeme dneska ještě do Forest Townu a zkusíme zničit celý Forest Town. Wee, OK. Takže jsme tady, OK, už je tady zase tahle ta dinosaurice. Takže dinosaurici teda bychom měli teda jako celkem asi jako zničit celkem rychle. Měli bychom po ní jít jako hned jako, jako první. Prostě hned na začátek, ty kráso. Dinosaurice! Pojď! Já ji chci zničit. Pak budeme ničit úplně všechno kolem dokola. Oh yeah, takže ona... Tady jede docela bomby, jako co si budem. Nebo tady někdo jede jiný bomby, někdo jiný to tady po mně jako ještě jako ničí. Počkej, já půjdu radši tudy. Ten mostík je hustý, ten se mi líbí.
Dobrý, to jsme zničili, pár expů jsme dostali, já bych nejradši asi zničil potom zase mimozemšťany. Třeba takhle. Ještě? Ne, sakra. Respawn, děkuji ti. Další dvě auta jsme dostali, tak počkej, tamhle bychom možná mohli něco dát. Tady máme nějaký ty mimozemšťany. Už máme 4 minuty a já mám jenom 5 expů, jo. Jeden. Dělej, pojď, tref se. Ty si až srandu ze mě, ne? Že ten mimozemšťan nechce prostě zemřít. To co je? No, sláva. Takže expy z něho beru. Expy z těch mimozemšťanů já beru krásně, týká se 38, teď máme, nice. To se krásně hodí. OK, jakýže ty budovy dávaly ty bonusy? Myslím, že tohle ten, viď? Tak tady ta budova přímo to teda nedala, no a tak aspoň jsme dali nějakou zase demolici tady. Tak. Tohle můžeme zase zničit. Taky znič. Tamhle máme nějakou nukleární energii evidentně, nebo nějakou prostě budovu s tímhletím, tak jsem to aspoň, no, nedostal jsem zase z toho nic, to fakt jako nechápu. Snažil jsem se jakoby dostat nějaký ty bonusy zase, ale ono asi prdlajs jako. Tady jsou občas ty zvuky divný, hej. Fakt jako dosti divné zvuky tady občas jsou, ty kráso. V pohodě, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý a šestý, ty kráso. Všechny ty auta jsem potom hodil a automaticky prostě ta budova hned je zničená. Tohle to zničíme taky, o oh, nice, a máme strenčku lidi, máme strenčku, parádička, takže bychom... Kdo? Vážně? Jsi si jistý? Jsi si jistý? Já si myslím, že nejseš moc si jistý, takže paráda, máme další expy. Tak, super, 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 to se krásně hodilo. Tak, můžeme pokračovat zase dál. Už mám dokonce 51 těch expů, což je celkem parádička. Musím říct, že mám teda daleko víc než předtím, což je skvělé. Dále máme celý město, ty krása, to bychom měli dát. Takže, ne, do hajzlu. Jsem se netrefil. Prostě jak furt ty mimozemšťany tady lítají jak magoři, tyjo, tak se pak netrefíte, ale dobrý, mám to. Trošku menší lagy mám lidi. To se omlouvám. A teďko dokonce i hoříme. A dobrý, je to v cajku, hele, tak teďko dostaneme se do města a jdeme to ničit ve městě. Boom! Ty kráso. Parádně zničené. Parádně zničené. Dobrý, beru všechno. Kde je nějaký ten, my musím ještě tenhle nade mnou. Tak, pojď, hele. Ano, tak, netrefil jsem se nějak pořádně. To jsou lidi, že jo? Prostě můžu po nich to hodit taky. Evidentně ne, to je docela škoda, hej. Si vemte, že bych po nich taky tady házel ty nějaký takovýhle věci. To by byla celkem sranda. Nice! Další XP. Parádička. OK, tak co zničíme? Já zničím asi tohle. Zničil jsem se sám. A dobrý, myslím si, že jsme všechny mimozemštěny v podstatě zabili. A ta tyrannosaurice vůbec tamhle je ona. Ona je tamhle vzadu. Tu bych ještě mohl dostat, ne? Čau! Jak se máš? Hele, co tady je ten donuter? Jo, já mám to, resistance, nice. Nemůžeme teďko dostat, tak pojď. Dostaneme ty tyrannosaurici nebo ne? To by mě reálně zajímalo. 15 sekund lidi, jo, 15 sekund, tak to už to dáme, jo. Dáme to, já tomu věřím. Pojď. Musíme jí dát. Musíme prostě, já chci dostat tyrannosaurici. Ať za ní dostaneme bonus! Tak evidentně ne, no. Tak evidentně tyrannosaurici nedostaneme. To je fakt super. Ale máme pár víc než předtím levelů, což je super. Takže by to mělo být podle mě daleko lepší. Stomp leader is. No a teďko se mi zase budou počítat nějaký ty levely. Parádička, mám 68 score, round high score mám tady teďko větší, což je super, jakoby než nějaký limity tady, nebo já nevím co to. No, nicméně
narazili jsme stejně jenom na tuhletu Rexanu, což je celkem docela takový špatný, no. Ale tak okej, no. Lidi, já myslím, že dneska bychom to mohli krásně ukončit, doufám, že se vám videjko líbí, pokud jo, hoďte like a uvidíme třeba, jestli se vám to bude natolik líbit, že bychom natočili z toho další pokračování. Tak se uvidíme někdy příště a zatím čus.